poletíme zas. No tak pěkný počasí, to se vítej mít doufej, že vesmír neznámý uvidí, kdo jsme my, já a ty. Raketou na Mars poletíme zas, já a ty. Takže držte nám palce v Duisburgu. Říkal to dobře. Jo. V Duisburgu. Duisburgu asi. Duisburgu. Co se takhle gu? Já říkám Gu. Duisburgu. Jenže díval je to samý k Duisburgu. Takhle, Duisburgu. Jsi spíš k. Duisburgu. Duisburgu. Jsi spíš k, má být Duisburg. Duisburg. No ono je to g, ale často. Já nevím. Duisburgu. Jak já nic nedělal, ne? Já mám se těžkou práci.